Tekuté štěstí. Příprava je složitá a každá chyba je katastrofa. Jeden doušek a zjistíte, že se vám zdaří vše, o co se pokusíte. Felix Felicis neboli tekuté štěstí je poprvé představeno jako lektvar, který svému konzumentovi umožňuje být úspěšný ve všech svých záměrech. Tento lektvar byl poprvé vytvořen v 16. století lektvaristou Zikmundem Bagem, který jej označil za vrchol své kariéry. Řekl o něm: můj vlastní vynález, moje mistrovské dílo, korunovační klenot mé kariéry, štěstí v lahvi. Správně uvařený tento lektvar zajistí konzumentovi úspěch ve všech jeho záměrech, ale pozor, nadměrná konzumace je vysoce toxická a může způsobit extrémní lehkovážnost. Fanoušci Fanfrpálu rychle protestovali, že lektvar, který přináší štěstí, není férový a jeho použití bylo správně zakázáno ve všech soutěžních událostech s výjimkou turnajů ve vaření lektvarů. Zikmund Bach byl považován za jednoho z nejúspěšnějších lektvaristů své doby. Zároveň byl excentrický, nestabilní a pomstychtivý kouzelník, který studoval v Bardavicích, ale ve 14 letech školu opustil. Přesunul se na odlehlý ostrov ve vnějších Hebridách, kde žil v ústraní a prováděl experimenty a napsal zde knihu lektvarů, což je komplexní učebnice o jejich vaření. V podstatě ekvivalent knihy Kouzel Mirandy Gošavkové. Ve svém úvodu ke knize Bač napsal: jsem Zikmund Bač a jsem největší lektvarista, jaký se kdy narodil. Toto není prázdné chvástání. Vynalezl jsem mnoho z nejmocnějších lektvarů kouzelnického světa. Objevil jsem vlastnosti stovek tajných rostlin a tvorů. Svůj život jsem zasvětil nejzáhadnější a nejvíce nepochopené větvi magie. A tyto stránky obsahují tajemství mého umění. Destilovaná pro nové generace bradavických studentů. To nejlepší z kouzelnické říše najdeš na webu světkouzel.com. S kodem IVOK10 ušetříš 10% z každé tvé objednávky. Přijď se také podívat do Legal Zone Stores na Dominikánské 6 v Plzni. Najdeš tam plno sběratelských předmětů. Bač zemřel neznámo kdy, ale říká se, že část jeho osobnosti přetrvává v jeho knize lektvaru, kde slouží jako průvodce pro budoucí čtenáře. Jak vlastně funguje Felix Felicis? Představa, že by pouhý lektvar mohl zajistit úspěch ve všem, zní absurdně. Jde proti zákonům přírody, přepisuje kvantové stavy a zásadně odporuje principům příčinnosti a pravděpodobnosti. Co tedy tento lektvar dělá? Abychom to pochopili, musíme nejdříve prozkoumat, co to vlastně štěstí jako takové je. Štěstí bývá definováno jako výskyt nebo výsledek událostí, které se staly náhodou, bez specifické příčiny, souvislosti nebo kontroly. Ale je spojováno také s pozitivními výsledky, jako je výhra v loterii nebo nalezení peněz, ale i s negativními, jako jsou smůla nebo nešťastné náhody. Na první pohled se zdá, že myšlenka lektvaru, který vyvolává štěstí, odporuje samotnému konceptu náhodnosti. Navíc by pro jeho fungování bylo nutné ovlivnit nejen konzumenta, ale i jeho okolí a interakci s lidmi či předměty, což by vyžadovalo přepisování celých kvantových stavů vesmíru. Co lektvar skutečně dělá? Felix Felicis podle mě neovlivňuje štěstí v tradičním smyslu, spíše působí jako psychologická podpora. Vyvolává nepřekonatelnou sebedůvěru a mění vnímání konzumenta, což mu umožňuje naplno využít svůj potenciál a dělat rozhodnutí, která vedou k pozitivním výsledkům. Alternativně lektvar může poskytnout jakousi pasivní jasnozřivost, kdy konzument podvědomě odhaluje nejvýhodnější kroky. Tento efekt by mohl být ostatními mylně považován za pouhé štěstí. Ať už si vybereme kteroukoliv teorii, věřím, že Felix Felicis je spíše mocnou psychologickou podporou než skutečným narušitelem zákonu přírody. Co myslíte vy? Je tekuté štěstí skutečným kouzelným zázrakem nebo je geniálně propagovaným lektvarem? Pokud vezmeme v potaz osobnost Zikmunda Bache, jeho povahu i touhu po uznání, je možné, že tekuté štěstí nebylo přesně tím, za co jej vydával. Bach byl evidentně ambiciózní a možná i posedlý zanecháním odkazu v kouzelnickém světě. Jeho marketing lektvaru mohl být záměrně zavádějící. Chtěl právě možná, aby tekuté štěstí působilo jako mocný nástroj, který porušuje zákony přírody, aby upevnil svou pozici coby geniálního lektvaristy. Zikmund Bach možná mohl věřit, že prezentace Felix Felicis jako láhve zázraků zajistí jeho jméno nesmrtelné v historii.
Je to paralela s jinými kouzelníky, jako byl třeba Zlatoslav Lockhart, kteří toužili po slávě za každou cenu. Proč není tekuté štěstí běžně využíváno? Pokud by byl lektvar skutečně tak mocný, jak tvrdí jeho pověst, dalo by se očekávat, že by jej kouzelníci používali mnohem častěji. A to zejména ve vysoce rizikových situacích. Proč jej například nevyužívali Bystrozaři během boje proti smrtijedům nebo Voldemortovi? Mimochodem, o tom jsem taky v jednom videu mluvil, je to rozbor zase 9-minutový, tak si ho můžete pustit a podívat se na něj. Vždycky tady bude argument toho, že tenhle ten lektvar je velmi náročný na přípravu a jak bylo řečeno v knize, jakákoliv chyba je naprosto jako skandální, fatální a tak podobně, takže spousta lidí si ani netroufne ten lektvar udělat. K čemu bych se chtěl ještě v rychlosti dostat, než budu pokračovat v tom, co tady mám napsaný, je, že to, že ten lektvar je dost možná jenom placebo, by mohlo dokazovat to, co se stalo mezi Harrym a Ronem před tím fanfrpálovým zápasem, kde si Ron vůbec nevěřil. V tu chvíli Harry předstíral, že tam Ronovi do toho nápoje nebo do té dýňový šťávy leje tekutý štěstí, tak aby to Hermiona viděla, a v tu chvíli vlastně Ron věděl, že měl něco v pití a myslel si, že je to tekutý štěstí, a taky na základě toho chytil úplně každou střelu, která na něj v tom zápase letěla. Za to tě můžou vyloučit. Nevím, o čem mluvíš. Jdeme, Harry, vítězství je naše. Takže to, že je to placebo a podporuje to myšlení uživatele v tom, že je teď nezastavitelný nebo že teď nemůže prohrát, by bylo podle mě docela reálný, protože je fakt v životě, že pokud něco děláte a věříte tomu, že to dokážete udělat, tak už jenom tím si hrozně přidáte na pravděpodobnosti toho, že tu věc dokážete. Já vím, že to zní jako hrozný kliše, ale takhle to prostě v životě bohužel asi jako funguje, no. Pojďme se podívat ještě na tekuté štěstí v praxi. Jak jsem říkal, z Harryho Pottera víme, že Felix Felicis očividně fungoval. Po poždí lektvaru měl Harry pocit nepřekonatelného sebevědomí a intuitivně se rozhodoval správně, což mu umožnilo splnit své cíle. Ale taky v jádru vždycky v sobě měl tu schopnost vzpomínku od Křiklana získat. Je však důležité si uvědomit, že každý jeho úspěch byl dílem kombinace náhod, správných rozhodnutí a psychologické podpory, kterou mu právě tento lektvar poskytl. Nešlo o přímé změnění reality, ale spíše o posílení jeho schopnosti intuice. Je tekuté štěstí pak magie nebo psychologie? Ve shrnutí Felix Felicis může být považován za zázrak lektvarového umění, ale jeho skutečná síla pravděpodobně spočívá v psychologickém vlivu na konzumenta. Tento lektvar spíše než narušení přírodních zákonů poskytuje jeho uživateli jedinečný stav mysli, ve kterém je schopen lépe využívat své schopnosti a intuici. Ať už je pravda jakákoliv, Felix Felicis zůstává jedním z nejvýznamnějších a nejtajemnějších lektvarů kouzelnického světa. Co si o něm myslíte vy? Je to geniální psychologický nástroj nebo skutečný průlom v magii, který už nemůže být opakován?